Na Sportáčkovi v Brně si můžete vyzkoušet i kriket. Já tady držím kriketovou pálku a vedle mě stojí Mikuláš, který řekne, kde se v Brně vůbec dá hrát kriket. V Brně se kriket hraje na zamilovaných hájích. Tak to je nádhera, to je romantika při kriketu. Určitě, určitě. Kriket je zajímavý tím, že je to hlavně sport gentlemanů. To znamená, že v kriketu neexistuje žádný podvádění, žádný hádání se s rozhodčím. To je jedna z věcí, které na tom sportu máme všichni hrozně rádi. Je to tak i ve skutečnosti? Skutečně to platí, že se s hráči nehádají? Mělo by to platit a v 99% případů to taky opravdu platí. Od kolika let můžou děti začít hrát? Od té doby, co uzvednou pálku. To znamená okolo třeba 5, 6, 7 let, záleží na tom, jak jsou silní. Dělá se pálka tady potom i menší, třeba pro ty nejmenší děti? Určitě, máme i menší pálky, ty jsou tady, kolega za mnou má tu nejmenší a potom třeba okolo 10, 11, 12 let děti začnou hrát s dřevěnými pálkami a ty už jsou potom trošku těžší. Tak si pojďte vyzkoušet kriket a dozvědět se o něm spoustu dalších zajímavých a užitečných informací tady na Sportáčkovi v Brně.